a jak moc je velké, jako auto nebo jako měsíc. A jak ho poznám a umí mluvit a proč se mu tak říká? Tak svačinu rýč, ručník. Ručník? Proč ručník? Je, my se budeme koupat, jupí. Už není ještě velká zima. Mně to tedy vůbec nevadí. Já jsem otužilý, ale jenom trošinku, tak si radši vezmu ještě svetr. Je, ahoj školkáčci. Je, ahoj holčičky a kluci. Tak co, jste připraveni? Budeme vyrážet. Že nevíte kam? Já vám to neřekla, vážně ne. No, mě taky ne, školkáčci. Mně si jen řekla, že je dneska Velký pátek a tak vyrazíme za velkým dobrodružstvím. Tak to jsem řekla správně, ale asi jenom tobě. Tak teď ještě vám doma. Určitě už malujete vajíčka, zkoušíte si plést pomlásku, protože Velikonoce jsou tady. Ano, bude Velikonoční pondělí, kdy se chodí na koledu, hody, hody, do provody. Ale dneska je teprve pátek a tomu před Velikonocemi se říká Velký pátek. Je, a proč? No, protože podle lidových tradic je tento den kouzelný. Prý se otevírají skály a vydávají své poklady. Poklady, velké poklady, poklady. A proč ten ručník, Lucko? Budeme poklad balit do ručníku? Ale ne. Totiž také se říká, že tento den má prý voda kouzelnou a zázračnou a uzdravující moc. Takže jestli uvidíme v přírodě nějakou tu studánku nebo potůček, tak si tam opláchneme aspoň ručičky, abychom podle tradic zůstali celý rok zdraví. Lucko, nasedat! Jedeme na ten velký výlet! A Lucko, umíš vůbec řídit? To se ví. Tak na to šlápni. Jeden s Filipkem do přírody. Bez benzínu a bez nehody. Auto frčí na písničku. Filipku! Už jdu! Tak co myslíš tahle? No, to vypadá, že by tady mohl nějaký ten poklad být. Veliká je, ale já nevím. Já ještě nikdy žádnou skálu s pokladem neviděl. No já taky ne, ale už tady zůstaneme. Dáme si svačinku a počkáme, jestli se bude něco dít. Tak jo. Mně už totiž stejně začalo kručet v bříšku. Tak, tady máš, prosím. Děkuju. Mňam. Lucko, no. A co to bude za poklad? Zlato a drahé kamení jako v pohádce? Já vlastně vůbec nevím. No pro mě je poklad třeba knížka.
nebo oříšková čokoláda. K čemu drahé kameny? Princezna stejně nejsem. Ale bylo by to jako v pohádkách. Celý by zářil, leskl se, svítil. Byla by ho celá hromada. Je, Lucko, já asi spím a zdá se mi to, viď? Ne, nespíš, ani se ti to nezdá. Skála se opravdu otevřela. A co budeme dělat? No tak tam aspoň nakoukneme, ne? Píp, píp, píp. Je, slyšíš to? Pípající poklad. Hůře! Je. A drží tady nějaký dopis. Lucko, dopis, tak čti, rychle. Myslíš, Filipku? No, tak tedy dobře, tak já jdu na to. Ahoj, kamarádi. Jsem rádo, že jste mě našli. Jsem velikonoční pomáhací kuře. A pomáhám všem dětem, které to potřebují. Jestli mi chcete pomoct pomáhat, je to jednoduché. A jak můžu pomáhat? No počkej, tady se to píše. Stačí, když rodiče poprosíte, aby se v pondělí večer dívali na televizi. Mm-hmm. Oni už pak budou vědět, co dělat. A třeba vám pořídí i takové žluté peříčko. Protože kdo ho má, ten pomáhá. Píp, píp, píp. Tak nezapomeňte a mějte se pomáhavě. Jo, my ti rádi pomůžeme. Viděli jste to? Slyšeli jste to? Velikonočním pokladem je tohle pomáhací kuře. Hrabým krokem. No, pohádko. Zabloudilo kuřátko. Za zahradou mezi poli. Pípá, pípá, nožky bolí. Je, ale to naše kuřátko nezabloudilo. To je náš nový kamarád, který pomáhá dětem. Ano, proto má ten záchranný kruh. No a pomoct můžete i vy. Je, já to řeknu. Mámě a tátovi nebo jinému dospělákovi řekněte, aby se na velikonoční pondělí díval na televizi. A zatímco se rodiče budou dívat, tak vy nám to pomáhací kuře můžete nakreslit. Stejně jako třeba Adam. Nebo tohle je kuře od tády. Jo, asi se učí létat. Ano, potom tady máme takovéhle kuřátko od Sabinky. Děkujem. Nebo takovéhle od Honzíka. To je asi veselé. Ano, Dominik nakreslil takové kuřátko. To je legrační. A tohle poslala Týnka. Tak, no tohle je úžasné. Kuře od Báry. Lucko, ale my chceme ještě dětem popřát hezké Velikonoce. No to máš pravdu, Filipku, na to nesmíme zapomenout, takže holky, kluci, přejeme vám veselé Velikonoce, bohatou pomlásku a hody, doprovody. Mějte se, fanfárově!